12.6. nás čeká první turnaj nové organizace na české scéně XFN a společně se mnou je tady Andrej Reinders, matchmaker téhleté organizace, aby nám řekl, co vlastně nám XFN přinese. Tak nejdřív zdravím tebe, samozřejmě diváky. Co nám přinese XFN? My jsme dali dohromady ještě s Petrem Karešem tým lidí, který, bych řekl, má zajímavou vizi, zajímavý potenciál, proto trošku posunout tu profesionální MMA scénu tady někam dál, protože samozřejmě za ty roky, kdy tady se vystřídalo několik turnajů, některé byly významnější, některé méně významné, stále bych řekl, tady trošku něco tomu chybí, stále se ta profesionální scéna drží v určitých mezích těch skalních fanoušků, kteří pořád do kolečka chodí na všechny ty turnaje, ale všichni moc dobře víme, že pokud chceme tomu sportu dát víc, dát těm klukům víc, posunout je někam dál, potřebujeme trošku dostat ty profesionální turnaje na jinou úroveň, posunout je trošku někam vejš, přilákat nové diváky, když to řeknu blbě, takový ty lidi, kteří chodí na fotbal, tak aby prostě začali chodit na ty naše turnaje, na ty MMA turnaje, aby se vytvořili nové hrdiny, aby se vytvořili ty hrdiny v těch klukách, v těch bojovnících, kteří tam budou zápasit. Takže to je taková asi naše hlavní vize, uspořádat tady trošku nový koncept, který tady doteď asi chyběl, a posunout tu profesionální MMA scénu někam zase o krůček dál. My se budeme bavit samozřejmě především o tom prvním turnaji, ale když teď ještě od něj odhlédneme, co teda vidíme dál do konce roku, příští rok, kam ta vize pokračuje v tuhle chvíli? Tak ten první turnaj je v podstatě nabalený na finále mistrovství republiky, kde uvidíme 7 titulových zápasů amatérské mistry republiky v MMA, a k tomu diváci uvidí i 3 profesionální duely, myslím velmi zajímavé zápasy. Pepa Král, Honza Malach o český profesionální titul, Mahmud Muradov se skvělým bojovníkem organizace ONE FC Rafaelem Silvou a Matúše Juráčka, což je obrovský český talent a český amatérský šampion, který se utká s italským amatérským šampionem, shodou okolností vnukem slavného herce Bada Spencera, což je docela komické. Takže myslím, že to budou v první řadě atraktivní zápasy. Co bude dál? Už teďka samozřejmě plánujeme další turnaj, který bude čistě profesionální, který bude na podzim. Datum ještě nemá přesně stanovené, ale bude pravděpodobně, půjde o listopad. A samozřejmě už lehce se pohlížíme i po jarním turnaji. Jsme v nějakém kontaktu i se zahraničními organizacemi, protože, jak jsem říkal, chceme to české profesionální MMA trošku posunout a nechceme to držet jenom v té české kotlině, chceme jít dál. Takže, a to se možná nechám na později, to nebudu prozrazovat, dokud to nebude opravdu upečené. Dobře, pojďme se teda dostat k XFN 1. Hlavní zápas už jsme zmínili, Malach versus Král. Nicméně zajímají mě ty amatérské zápasy, protože je více vah než pouze 7 a jsou taky ženy. Co teda v těch 7 zápasech bude vlastně? To vlastně ještě nevíme, protože v průběhu dne budou probíhat eliminace na Podvinném Mlýně, takže samozřejmě fanoušci MMA můžou přijít už v dopoledních hodinách, podívat se na ty eliminační zápasy, a na tom gala večeru, který bude začínat v 7 večer na Podvinném Mlýně, tak uvidíme až samotné finálové zápasy, to znamená vlastně ty nejlepší z těch amatérů, kteří se probojují až do finále, tak budou bojovat o ty tituly amatérských mistrů republiky, takže ani my vlastně jakoby přesně nevíme, kdo tam bude, můžeme samozřejmě tušit, ale co myslím, že můžu zaručit, že bude určitě o zajímavé zápasy, protože kolikrát ty amatérské zápasy jsou atraktivnější než ty profesionální duely, kde už kolikrát hraje roli taktika a podobné věci a ty amatéři se to úplně nebojí a skáčou do těch zápasů mnohem ostřeji, protože v podstatě nemají co ztratit a tvoří si tu kariéru, takže já sám se na ten večer těším. Já jenom upozorním, že se nám tady prochází kočka a gorila, takže samozřejmě dochází místy k takovýmhle výjevům zvukovým. Tygr a gorila. Teď to byla zrovna gorila. V každém případě... A už jde tygr. V každém případě ještě pojďme k tomu. Martina Jindrová měla mít svoji premiéru. Počítá se s ní asi nadále v XFN? Určitě. Naším konceptem nebo jedním z těch důležitých článků je to, že chceme ty naše bojovníky trošku promovat směrem ven na veřejnost.
přilákat to obyčejného diváka, který doteď třeba ty bojové sporty nesledoval, tvořit jim trošku nějakou osobnost, aby nezápasil proti sobě Pepa Novák s Honzou Novotným, prostě aby to byly opravdu, aby to proti sobě byly opravdu nějaké osobnosti, pod kterými se ten divák dokáže někoho představit, aby prostě se i ten běžný divák dokázal se to, že jo, tady ten kluk, ten mi je sympatický, ten bojovník mi je sympatický, ten mě trošku štve, ale zase bych chtěl třeba vidět, že dostane do držky, vytvářet kolem toho trošku víc emocí, aby i ten běžný divák dokázal se trošku podívat do zákulisí té přípravy těch bojovníků, jaký typ kluků zápasí v té kleci a našel si toho svého hrdinu, kterého bude chtít vidět a na kterého přijde, ale kterého samozřejmě zaplatí lístek a tím celkově pozvedne úroveň těch gala večerů a i třeba úroveň českého profesionálního MMA. Když jsme u těch lístků, jak se prodávají, kolik stojí? Kde se dají koupit? Dají se koupit na Ticketpru, určitě diváci si dokáží najít, 12. června se turnaj odehrává, lístky se pohybují od hranice 399 korun na tribunu až po nějaké 3000 za VIP lístek u stolu s občerstvením a s pitím, kde budou mít úplně tady lepší výhled samozřejmě. A prodávají se jak? Protože kapacita je nějakých 1600 cca? Kapacita je víc, jak se zení tuším 1800, plus samozřejmě na plochu nějaké stoly, něco tam může být na stání, kdyby se hala vyprodala úplně, takže nějaký 2000 lidí se tam může vejít. Uvidíme, kolik přijde. Přiznám se, teďka nemám aktuálně přehled, kolik lístků je prodaných, ale samozřejmě ten největší prodej nastává až těsně před turnajem. Takže uvidíme. Ještě pozveme možná lidi, protože lístek platí, počítám, i na celý den průběhu amatérského mistrovství. Přesně tak, jak jsem říkal, můžou přijít už v dopoledních hodinách, podívat se na ty eliminační zápasy, odskočit si někam na jídlo a vrátit se večer na ty profesionální duely, takže určitě se vyplatí. Pokud máte rádi ten sport, tak přijďte i na ty eliminace mistrovství republiky, kde uvidíte asi ty nejlepší amatéry u nás. Ještě něco na závěr, co bychom chtěli zmínit ohledně XFN, plánů, vizí? Plánů, vizí, já myslím, že hodně z toho už jsem na kous řekl, co jsem říct chtěl, jsem řekl, co jsem říct nechtěl, tak to se diváci a fanoušci MMA určitě rozvíjí brzy a chtěli bychom samozřejmě i tu komunikaci vzhledem těm fanouškům, jak těm skalním, tak ostatní veřejnosti zlepšit, protože to je taky takový kámen úrazu našich MMA organizací a celkově poskytnout jak divákům, tak bojovníkům lepší servis a jak už se opakuje dnes, zlepšit tu úroveň MMA u nás. OK, to byl Andrej Reinders. Vy můžete kontrolovat úroveň komunikace na stránkách xfn.cz anebo na jejich facebookovém profilu. 12.6. Podvídný mlýn a XFN1.